Vítejte u našeho dnešního rozboru jednoho ze základních kamenů české literatury. Když se řekne babička Boženy Němcové, tak mnohým se asi okamžitě vybaví ten ikonický obraz, taková ta laskavá, moudrá žena, která se stala skoro symbolem. Ano, symbolem určité představy o českém venkově, o minulosti. Je to obraz, který se, myslím, hluboce vryl do našeho kulturního povědomí. Skoro archetyp, jak říkáte. Přesně. A právě na tuhle knihu se dnes podíváme podrobněji. Máme k dispozici takový detailní rozbor díla, ten nám slouží jako vodítko. Dobře. A naším úkolem, nebo spíš cílem, je zjistit, co dělá babičku tak výjimečnou. Jaká témata otevírá, jaké postavy ji oživují, jakým jazykem promlouvá. Tak, pojďme na to. Pokud jde o to literární zařazení, tak babička patří do epiky. Je to tedy vyprávění, které se soustředí na popis života událostí. Epika, jasně. A žánr. Žánrově bychom je asi nejlépe označili za idylický venkovský román. I když, pravda, někdy se mluví i o povídce většího rozsahu. Ono to není úplně jednoznačné. Idylický venkovský román. Co si pod tím mám přesně představit? Znamená to, že tam není žádné napětí? Žádný konflikt? No, ne tak docela. Hlavní důraz opravdu neleží na nějaké dramatické zápletce ve smyslu napínavého děje, jak ho známe třeba z detektivek. Jasně. Spíš jde o vykreslení atmosféry, prostředí, o zachycení toho tradičního způsobu života, víte, mezilidských vztahů. Postavy nejsou psychologicky nějak složitě prokreslené a vlastně ani neprochází nějakým zásadním vývojem. Spíš reprezentují určité hodnoty, typy. Aha. Ta idyla spočívá hlavně v tom harmonickém líčení venkovského života. Je to takový protiklad k městu, ke schonu, možná i k morálnímu úpadku, jak to tehdy vnímali. Rozumím, takže hlavním tématem je ten venkovský život jako takový. Ano, řekla bych, že jádrem je obraz života na Starém Bědlidle, v tom Ratibořickém údolí během 19. století. Sledujeme běh roku, tradice, zvyky, práci, ale i vztahy mezi lidmi. Mezi lidmi. A to nejen v rámci rodiny a vesnice, ale i mezi různými společenskými vrstvami, mezi prostými lidmi a panstvem. Což je pro tu dobu vzniku docela zajímavý motiv. To jo. No a ústřední postavou je samozřejmě babička. Ta je vykreslená jako stělesnění moudrosti, dobra, pracovitosti, sepětí s tradicí. A zmínili jsme tu idealizaci. Ano, na tu nesmíme zapomenout. Němcová vzpomíná na své dětství a ten pohled je prostě nutně zabarven nostalgií, touhou po nějaké ztracené harmonii. Kde a kdy přesně se tedy ten příběh odehrává, jen pro připomenutí? Místem je Staré Bělidlo u Ratibořic. To malebné údolíčko, které Němcová důvěrně znala z dětství. A časově jsme v první polovině 19. století, v období, které odpovídá autorčiným dětským létům. Analýza, kterou máme, zmiňuje specifickou strukturu, že to není úplně klasický román s jednou zápletkou. Jak je to tedy vystavěno? Máte pravdu. Taková pevná dějová linka, jaký známe z mnoha jiných románů, tady vlastně chybí. Je to spíš taková volně řazená série obrazů, epizod, vzpomínek, jako byste skládali mozaiku. Mozaika, to je dobrý příměr. Přesto tam můžeme identifikovat dvě hlavní linie, které se prolínají. Jednak je to příběh babičky samotné, její příchod na Staré Bělidlo, její soužití s rodinou dcery Tresky, její vliv na okolí. A ta druhá linie? A druhou linií je popis toho venkovského života v průběhu ročních období, se všemi těmi svátky, obyčeji, pracemi. Kompozice se označuje jako rámcová. Rámcová. Co to znamená v tomhle případě? No, představte si obraz v rámu. Ten rám tvoří úvodní vzpomínka dospělé barunky na babičku a pak ten závěrečný epilog, který líčí její smrt, její odchod ze světa. Aha. A mezi těmito dvěma body, tím rámem, je pak vložen ten hlavní obraz, tedy ta série výjevů z babičky na života na Starém Bělidle. To je zajímavé přirovnání. A co jazyk? V podkladech se hodně zdůrazňuje jeho unikátnost. Jazyk je naprosto klíčový. Je to jeden z hlavních důvodů, proč je ta kniha tak působivá. Němcová používá tehdejší spisovnou češtinu, ale velmi citlivě a řekla bych funkčněji obohacuje o prvky, které dodávají tomu vyprávění autentičnost. Lokální kolorit. Jaké prvky třeba?
Jsou to jednak archaizmy, tedy slova, která už tehdy zněla trochu zastaralé, evokovala staré časy, a pak především lidové výrazy, obraty, dokonce i prvky nářečí z té oblasti, kam je děj zasazen. Takže to není jen spisovná kniha, ale snaží se zachytit i to, jak ti lidé skutečně mluvili? Přesně o to jde. Tímhle propojením spisovného jazyka vypravěče s tou lidovou mluvou postav dosahuje Němcová mimořádné životnosti a věrohodnosti. Navíc, víte, ona programově pracuje s jazykem v duchu národního obrazení. Ukazuje jeho bohatství, ohebnost, schopnost zachytit duši národa. A důležité je i to střídání vypravěčských postupů. Hlavní vyprávění je vedeno v R-formě, tedy ve třetí osobě. Ale často přechází do ich formy, do první osoby. Zvlášť když promlouvá sama babička nebo když Barunka vzpomíná. A nesmíme zapomenout na ty pověstné popisy přírody. Ty jsou asi taky důležité. Atmosféry. Někdy jsou až dokumentárně přesné, jindy zase liricky laděné, idealizované. Podtrhují tu harmonii mezi člověkem a přírodou. A co ještě kromě popisů? Kromě popisů jsou nesmírně důležité taky dialogy. A přímá řeč postav, ty ten příběh dynamizují. A samozřejmě, celé dílo je protkáno symbolikou. Babička jako symbol moudrosti, řádu, tradice. Zatímco třeba postava Viktorky symbolizuje tragiku, vášeň, narušení té venkovské idyly. Dobře, pojďme se teď zaměřit na ty hlavní postavy, které ten svět oživují. Tou naprosto centrální je babička, Magdaléna Novotná. Jaký náš rozbor charakterizuje? Jaká vlastně je? Babička je vykreslená jako ideál lidových ctností. Je moudrá, laskavá, nesmírně pracovitá, hluboce zbožná. A pevně zakotvená v tradicích a křesťanských hodnotách. Ale není pasivní, že? Vůbec ne. Není to žádná pasivní postava. Je přirozenou autoritou, její slovo má váhu, lidé si k ní chodí pro radu, pro pomoc. Stává se takovým morálním středobodem nejen rodiny, ale vlastně celé té vesnické komunity. A kdo jsou další klíčové postavy kolem ní? Velmi důležitá je Baronka, ta nejstarší vnučka. Je vnímavá, zvídavá a k babičce má velmi blízko. Všeobecně se má za to, že Barunka je takovým idealizovaným autoportrétem samotné Boženy Němcové v dětských letech. Skrze její oči to často vidíme. Přesně. Skrze její oči často vnímáme to dění a babičinu moudrost. Ostatní vnoučata Adélka, Jan a Vilém jsou takovými typickými dětmi, které babičku zbožňují a nasávají její vyprávění a životní postoje. A z dospělých, kdo tam ještě hraje roli? Tak určitě rodina Proškova, babičina dcera Tereska, starostlivá a pracovitá žena, a její manžel Jan, otec dětí, který pracuje jako panský kočí na zámku. Takže propojení s panstvem. Ano, jeho postavení symbolizuje to propojení světa venkova a panstva. A tohle propojení stělesňuje i postava kněžny Kateřiny Zaháňské. Osvícené a laskavé šlechtičny, která si babičku oblíbí pro její přirozenou moudrost a upřímnost. Tím Němcová naznačuje možnost harmonického soužití různých společenských vrstev, což bylo v té době dost pokrokové. Ale zmínili jsme, že ne vše je jen idylické. Kdo přináší ty temnější tóny? Říkala jste Viktorka. Jednoznačně postava Viktorky. Její příběh je silným kontrastem k té převládající harmonii. Mladá krásná dívka, která se z nešťastné lásky k vojákovi pomate na rozumu. Žije divoce v lesích a její osud končí tragicky. To je drsný příběh. Je. Její příběh vnáší do díla motiv vášně, šílenství, neodvratné tragiky. A pak jsou tu další postavy jako Kristla a její milý Jakub Míla. Ti reprezentují ten prostý, čestný a pracovitý venkovský lid. A jejich příběh zase ukazuje na sociální vztahy a překážky na vsi. Dobře. Mohla byste nám teď tedy stručně přiblížit děj, pro ty, kdo si ho třeba už úplně nepamatují, jen tak v kostce? Jistě. Takže všechno začíná příjezdem babičky na Staré Bělidlo k rodině její dcery Teresky. Babička se stěhuje na venkov, aby pomohla s výchovou vnoučat a s hospodářstvím. Děti jsou asi nadšené. Děti jsou nadšené, ano. A babička se rychle stává duší rodiny i celého okolí.
Pak nasleduje sled obrazů z toho každodenního života, péče o domácnost, práce na poli, v zahradě, babiččino vyprávění pohádek a příběhů, návštěvy sousedů, oslavy svátků, setkání s panstvem na zámku. Babička učí děti poznávat přírodu, ctít tradice a Boha, pomáhat druhým, prostě takový ten ideál výchovy. A jak se do toho vplétá ten příběh Viktorky? Příběh Viktorky tvoří takovou samostatnou, temnější linii. Sledujeme její osud od chvíle, kdy byla ještě normální dívkou, přes její tragickou lásku, propuknutí šílenství až po její život v lesích a tu děsivou smrt za bouře u splavu, kde jí podle pověsti zasáhne blesk. No, tahle linie kontrastuje s tím klidným plynutím života na starém Bělidle a připomíná, že ani ta idyla není uchráněna před tragédií. No a závěr knihy se pak věnuje babičcinu postupnému stárnutí, ubývá jí sil, ale její duch zůstává pevný. Nakonec v klidu a smířeně umírá, obklopena láskou svých blízkých. Epilog pak zdůrazňuje, jak hlubokou stopu zanechala a jak na ní všichni s láskou vzpomínají. Je dobré si připomenout i kontext vzniku. Kniha vyšla v roce 1855. Co víme o okolnostech jejího napsání? Asi to nebylo úplně jednoduché období pro Němcovou. To tedy nebylo. Hlavním zdrojem inspirace byly, jak už jsme naznačili, autorčiny vlastní vzpomínky na dětství v Ratibořicích a především na její skutečnou babičku Magdalénu Novotnou, ale kniha rozhodně nevznikala v nějaké idylické atmosféře. Jak to? Božena Němcová ji psala ve velmi těžkém životním období. Bylo poznamenané osobními tragédiemi, nemocí, velkými existenčními problémy. Psaní babičky pro ní mohlo být i určitým únikem do toho idealizovaného světa vzpomínek. To dává smysl. Zároveň to dílo silně rezonuje s atmosférou českého národního obrození, s důrazem na český jazyk, lidovou kulturu, hledání národní identity. A literárně se v něm mísí prvky doznívajícího romantismu s nastupujícím realismem. Je to takový zajímavý mix. Život Boženy Němcové byl tedy poměrně dramatický, jak říkáte. To bez sporu. Její přesné datum a místo narození, pravděpodobně Vídeň kolem roku 1820, jsou stále trochu nejisté. Dětství v Ratibořicích pod vlivem babičky bylo ale klíčové. Velmi mladá, v 17 letech, byla provdána za finančního úředníka Josefa Němce, který byl výrazně starší. A manželství asi nebylo šťastné. Bylo velmi bouřlivé, plné konfliktů, finančních potíží, častého stěhování. Přesto se Němcová stala aktivní účastnicí vlasteneckého života. Pohybovala se v okruhu významných osobností jako Karl Jaromír Erben, Josef Kajetantil, František Palacký. Samá velká jména. Přesně. Byla to emancipovaná a statečná žena. Snažila se živit psaním v době, kdy to pro ženy nebylo vůbec běžné. Bohužel zemřela velmi mladá v roce 1862 v Praze, v bídě, a za svého života se jí nedostalo takového uznání, jaké by si zasloužila. Jaké hlavní myšlenky a hodnoty tedy Němcová svým dílem a babičkou zvlášť prosazovala? Co tam chtěla sdělit? Byla to především hluboká láska k českému jazyku a lidové kultuře. V babičce oslavuje ten prostý venkovský život, tradice, morální hodnoty jako pracovitost, zbožnost, soucit, rodinnou soudržnost. Ten venkov vidí jako zdroj národní síly a identity. V kontrastu k tehdejší, řekněme, poněmčené společnosti a městskému prostředí. A ty silné ženy. Ano, vidíme zde silné ženské postavy. Nejen babičku, ale i kněžnu, nebo třeba i tu barunku, která je taková vnímavá. Ačkoliv idealizuje, její styl má i silné realistické prvky. Jak se ten realismus a romantismus konkrétně projevuje? Kde to vidíme? Realismus vidíme v těch detailních popisech prostředí, venkovských prací, zvyků, v zachycení dialogů. Němcová se snaží o věrnost v zobrazení toho hmotného světa a každodenního života. Ale ten romantický prvek přichází s tou idealizací postav, zejména babičky, která je téměř bezchybná. Jasně. Romantický je i důraz na citové prožívání, na vztah k přírodě, která je často líčená jako takové harmonické útočiště, a taky v tom tragickém a vášnivém příběhu Viktorky. Je to fascinující spojení, opravdu. Zmínili jsme, že babička není její jediné dílo, která další bychom si měli třeba připomenout nebo znát. Určitě povídku Divá bára. To je příběh dívky, která se vymyká dobovým představám o ženách, velmi zajímavé. Nebo V zámku a podzámčí. Tam velmi působivě kontrastuje život bohaté šlechty s bídou lidí v podzámčí. Tam už se dotýká i sociální kritiky. Takže nejen idyla.
Přesně. A taky Pohorská vesnice, další obraz venkovského života, tentokrát z Chocka. Ten už není tak idylický a ukazuje i problémy a konflikty. Jaký tedy byl a je celkový vliv babičky? Ten rozbor to jistě zdůrazňuje. Musí být obrovský. Babička je skutečně považována za jeden ze základních pilířů české prózy a národní literatury. Její význam byl obrovský už v době vzniku. Posilovala národní sebevědomí, přispívala k formování moderního českého jazyka, vytvořila nesmírně silný, byť, jak opakovaně říkáme, idealizovaný obraz českého venkova, tradicí, lidového charakteru. A ten obraz přetrvává. Ano, ten obraz se stal součástí národní identity a v různých podobách přetrvává dodnes. A samozřejmě dílo inspirovalo a stále inspiruje další umělce, nejen spisovatele, ale i výtvarníky, hudebníky, filmaře. To potvrzuje jeho trvalou sílu. A tím se dostáváme k poslednímu bodu našeho rozboru, srovnání knihy a filmu. Babička byla sfilmována několikrát, že? Některé adaptace jsou velmi známé a oblíbené. Ano, těch adaptací je několik. Jaké hlavní rozdíly mezi tou knižní předlohou a filmem ta analýza identifikuje? V čem se to liší nejvíc? Ty rozdíly jsou samozřejmě nevyhnutelné, vyplývají z odlišné povahy obou médií, že jo. Film má jiné výrazové prostředky, je časově omezený. Jasně. Hlavní rozdíly podle té analýzy jsou asi tyto. Za prvé délka a detail. Kniha je mnohem bohatší na popisy atmosféry, prostředí, zvyků, vnitřních myšlenek postav. Film se prostě musí soustředit na ty klíčové události a postavy. Takže mnoho vedlejších epizod, postav, jako třeba ten chudý Kudrna a jeho rodina. Případem často nejsou, nebo jen okrajově. Přesně. Nebo ty detailní popisy, ty jsou nutně vynechány nebo hodně zkráceny. Takže film je takový zhuštěnější, přímočarejší. Dá se to tak říct, ano. Za druhé, charakterizace postav. Zatímco ta knižní babička je moudrá a laskavá, ale má i své pevné názory a je hluboce duchovně založená, tak ty filmové verze ji mohou ještě více idealizovat. Někdy až na úkor její lidskosti možná. A co Viktorka? Podobně Viktorka. V knize je její psychologie a příběh prokreslenější. Film její motivaci a to šílenství často zjednodušuje. Logicky, nemá na to tolik prostoru. A co ten jezínečný jazyk, o kterém jsme mluvili? Ten se asi do filmu převádí dost obtížně, ne? To je třetí podstatný rozdíl. To kouzlo jazyka Němcové, ty specifické obraty, archaizmy, lidová mluva, to se ve filmu téměř ztrácí. Atmosféru tam tvoří hlavně obraz, hudba, herské výkony. Zatímco v knize je to právě ten jazyk, co vtahuje čtenáře do světa starého Bělidma. A co ty hlubší myšlenky? To je čtvrtý bod. Kniha obsahuje mnoho takových nenásilně vložených úvah o životě, smrti, víře, plynutí času. Film se logicky zaměřuje spíše naději a vztahy. Tyhle filozofující pasáže většinou vypouští. A závěr? Ten bývá ve filmech často jiný. Ano, to je poslední věc. Knižní smrt babičky je podána velmi klidně, smířeně, symbolicky. Film může tenhle konec dramatizovat pro silnější emoční účinek, aby to diváka víc zasáhlo. Děkuji, to bylo opravdu vyčerpávající srovnání, takže když shrneme náš dnešní pohled na babičku Boženy Němcové, podívali jsme se na ní skrze optiku toho poskytnutého rozboru, viděli jsme dílo, které zásadním způsobem ovlivnilo vnímání české minulosti a venkova, prozkoumali jsme ten známý idylický obraz, ale i jeho strukturu, postavy, unikátní jazyk a ten kontext vzniku v době národního obrození a pohnutého života autorky. Ano. A taky jsme se dotkli toho, jak se literární dílo transformuje při filmovém zpracování. Jaké jsou ty klíčové rozdíly? Na závěr bych možná nabídla jednu myšlenku k zamyšlení. Vlastně to z našeho rozboru tak nějak vyplývá. Opakovaně jsme zdůraznili, že babička předkládá silně idealizovaný obraz. To ano. A je fascinující se ptát, proč tahle idealizace venkova, minulosti, určitých lidských typů s námi tak silně rezonuje i dnes. Co vlastně v těch obrazech klidu, řádu, moudrosti a tradic hledáme? To je dobrá otázka. Je to únik před složitostí a nejistotou moderní doby? Nebo připomínka hodnot, které vnímáme jako ztracené? Či je to prostě jen taková ta hluboce zakořeněná lidská potřeba věřit v možnost existence takového harmonického světa, jaký nám Božena Němcová s takovým uměním vykreslila? Je to, myslím, podnětná úvaha o síle literatury a o tom, jak formuje naše chápání nás samých a naší historie.